Dobré odpoledne. Slyšíte mě? Já do Brna jezdím rád, takže to není tak veliký problém. Poprvé jsem tady byl na jízdním kole až z východních Čech, a dnes to bylo jednodušší. Já jsem vybral téma digitální knihovna Manuskriptorium, protože to je věc, se kterou já jsem spojen od samých počátků až do dnešních dnů. I když ten vývojový tým je daleko širší a je nás už docela dost. Já bych tu přednášku rozdělil do několika částí. Ta první část by byla trošku o historii, jak jsme se vůbec k nějaké digitální knihovně dostali od takových prvopočátků digitalizace v Národní knihovně v České republice. Pak bych pohovořil o určitých principech i z historického hlediska, i současných, na čem je to založeno. Já samozřejmě nevím, jaké máte znalostní základy, takže se ptejte, případně mě přerušujte, pokud něco nebude jasné. My jsme v Národní knihovně počali digitalizovat ve spolupráci s jednou českou firmou AIP, která se dnes jmenuje AIP Beroun, jmenovala se Albertina Ikome Praha, a vlastně úplně ten první bod, nebo ten první časový údaj je rok 1992. Vzniklo to náhodou, vzniklo to v době, kdy Národní knihovna si přála mít první integrovaný knihovnický systém, potřebovala řešit spoustu problémů, z nich největší byla ochrana fondů, ten druhý byla takzvaná automatizace, to znamená automatizované zpracování fondů a pořídit si nějaký integrovaný systém. A ten třetí byla akvizice, peníze do akvizice, ten problém jsme nevyřešili dodnes. A my jsme digitalizaci vůbec neměli na nějakých těch pár let od roku 90 v plánu, protože jsme si říkali, je to strašně daleko. A taky si musíte uvědomit, že ta technologie, kterou dnes znáte, byla úplně jinde. Tenkrát počítače, harddisky měly možná několik desítek, možná přes 100 megabajtů, procesory byly pomalé, obrazovky byly černobílé, nebo na nich bylo 16 barev, a tak dál, určitě jste o tom slyšeli. Do Prahy tehdy přijel ředitel jedné divize UNESCO, ta divize už dneska neexistuje, tenkrát se jmenovala Všeobecný informační program, a bylo to v době, kdy se UNESCO snažilo zahájit takový program, který se jmenoval Paměť světa. Základ toho programu je v tom, že má nějakým způsobem upozornit světovou veřejnost na to, aby chránilo dokumenty a zachránilo dokumenty všeho druhu. Od klasických tištěných, psaných dokumentů, přes film, elektronické dokumenty a tak dále. A takovou jednou složkou toho programu bylo, že je potřeba tomu udělat propagaci, je potřeba, pokud to chceme zachránit, ukázat, jakým způsobem se ty dokumenty mohou zpřístupňovat. Musíte si zase uvědomit, že tehdy třeba CD-ROM měl obrovskou kapacitu 600-700 MB, a že harddisky počítače, stěží by se našli gigabajtový harddisk osobního počítače. Takže takovým produktem, který tehdy byl v módě, bylo vydat CDčko s něčím, s nějakou prezentací. Ten požadavek byl podpořit program Paměť světa, oni to začali v několika místech na zeměkouli, a udělat takový elektronický soupis našeho kulturního dědictví, toho nejvýznamnějšího, co máme v Národní knihovně, a dokumentovat to digitalizovanými obrazy. A protože se jim to nedařilo v mnoha částech světa, pospíchali na nás a ptali se nás někdy v listopadu 92, jestli jsme schopni to do dubna, kdy zasedala Rada Všeobecného informačního programu, stihnout. Jsme tehdy naivně, a vlastně ani nenaivně, po poradě s firmou řekli, že to stihneme, a stihli jsme to, a v dubnu jsme prezentovali vlastně první pilotní projekt UNESCO. Asi během tří let vzniklo několik dalších projektů UNESCO v dalších částech světa. My jsme tam přidali
prezentaci dvou digitalizovaných rukopisů a zároveň se ukázalo, že cesta, která tehdy byla obvyklá, to znamená vydat nějaké CDčko, vydat nějaký CD-ROM, kde všechna data závisela na nějakém konkrétním software. Abyste to CDčko spustili, museli jste ho instalovat, dostali jste se do nějakého vlastního prostředí, které zacházelo s těmi daty, že ta cesta někam nevede. Prostě už těch několik pilotních projektů, těch pilotních CD UNESCO se mezi sebou pralo a dost často se stávalo, že počítač odmítal poslouchat. Čili my jsme kolem roku 95 si řekli, že chceme pokračovat bez UNESCO, my jsme s UNESCO v podstatě skoro žádné peníze neměli, a že bychom chtěli digitalizovat rukopisy rutinním způsobem, čili zahájit tu produkci. A že rozhodně tímto způsobem nemůžeme jít, že se musíme snažit oddělit vlastně prezentaci těch rukopisů od toho, jak ta data a popisná data, jak jsou uspořádány. Já se k tomu vrátím, nějakým způsobem se nám to podařilo, mělo to určitý vývoj, kde jsme tohoto projektu vlastně už v třetím dokumentovém formátu, to vám povím později. V roce 2000 nebo 1999 jsme zahájili druhý projekt, který se týkal starých novin 19. století, které jsme digitalizovali z mikrofilmu. Posléze se přidali jiné způsoby digitalizace. A možná jste slyšeli o projektu nebo programu Kramerius, a to je zárodek vlastně toho programu Kramerius. My jsme tohle všechno mohli dělat, protože v roce 96 se otevřela možnost i pro knihovny účastnit se programů, českých programů výzkumu a vývoje. Na tu digitalizaci v Národní knihovně peníze nebyly, oni ani dnes v rozpočtu podobných institucí na nějaké věci, které jdou za rámec absolutně základních činností a zajištění provozu, peníze nejsou. To znamená, pokud chcete něčeho dosáhnout, musíte se snažit je získat zvenku, to znamená z nějakých programů. Tehdy se otevřela možnost účastnit se programu Ministerstva kultury v oblasti výzkumu a vývoje. My jsme ho pomáhali trochu ten program konfigurovat, takže tam byla témata, která nám vyhovovala. A pomocí několika projektů v různých oblastech, které se týkaly jak digitalizace rukopisů, tak periody, jsme se dostali do určitého stádia. Jenže pokud něco vyvinete a aby to nezahynulo, musíte to živit, čili musíte najít peníze, kterými zajistíte výrobu a provoz těch aplikací, které vyvinete. Podařilo se nám v roce 2000 nebo v roce 1999, ale bylo to spuštěno v roce 2000, společně s Ministerstvem kultury, nebo dohodnout se s Ministerstvem kultury, aby byl zahájen takový program, jehož zkrátka je VISK, a je to veřejné informační služby knihoven, a dva podprogramy, které vlastně na výrobu dat, když to zjednoduším, k digitalizaci. Ty měly číslo 6 a 7, 6 byly a dodnes jsou vlastně podpora projektu digitalizace rukopisů a 7 podpora projektu digitalizace periody. Tohle byl celkem šťastný okamžik, protože my jsme mohli mluvit do toho, jaké základní požadavky musí ty projekty splňovat. A již tehdy jsme formulovali určité standardy. Takže stalo se, že vlastně od toho roku 2000 nebo období mírně před rokem 2000 a dále v České republice vznikly poměrně kvalitní de facto standardy digitalizace. To znamená formáty digitalizovaných dokumentů. No a v roce 2002 začal takový tlak na to, že by bylo dobré zpřístupnit to, co už se vyrobilo nejen z Fondu národní knihovny, ale i v řadě dalších institucí vlastně v těch programech, že by bylo vhodné to zpřístupnit online nějakým způsobem. To znamená vyvinout a spustit digitální knihovny.
jsme tehdy, v těch letech 2003 a 2004, spustili digitální knihovnu rukopisu, která se jmenuje Manuskriptorium, a digitální knihovnu periody, která se nazývá Kramerius. To je digitalizace, já vám teď ukážu pár obrázků z digitalizace rukopisu, trošku později, abyste věděli, že to je taková trošku komplexnější a složitější záležitost. Jde nejen o vlastně výrobu nebo převod, dejme tomu stran rukopisů nebo těch folií do obrazové podoby, to znamená skenování nebo fotografování digitální těch stran a výrobu obrazu. Ale jde taky o to, jakým způsobem ty obrazy popsat, čili jakým způsobem říci, co to je, jakým způsobem říci, jakou to má strukturu, jakým způsobem tam dodat další informace, které jsou důležité třeba pro to, abychom za 20-30 let byli schopni věrně reprodukovat barvy, což je důležité třeba pro iluminace. Takže vlastně ten proces se skládá ze dvou takových fází. Jedna je vlastní digitalizace, čili výroba dat, a druhá je výroba metadat, čili všeho, co k tomu přidáváme, a někde uprostřed je potom vlastně spojení těchto dvou. Čili vzniká něco, čemu se i v literatuře říkalo složený digitální dokument, compound digital document. To znamená popisná data, jako mimo ta popisná data odkázaná spousta datových souborů, většinou obrázků v tomto případě, které reprezentují třeba ten rukopis, nebo ty noviny, nebo cokoliv dalšího. My jsme měli určitý vývoj vlastně v tom skenování a snímání rukopisů. Zase jen abych vás uvedl do situace, která byla v tom roce 95-96, abyste si uvědomili, jak technologie postoupila. My, když jsme dělali ty první produkty digitalizovaných rukopisů, tak jsme skenovali na bubnových skenerech širokouhlé diapozitivy, protože to byla jediná možnost, jak se dostat k poměrně slušnému rozlišení. Kolem roku 95 se začaly objevovat první digitální fotoaparáty, nebo spíš kamery. Byly velmi drahé, byla to spíše laboratorní zařízení, a my jsme v roce 96 vlastně jednu z prvních těch kamer značky Kodak koupili. Pro vaši informaci převedeno na megapixely, pokud se v tom orientujete, určitě ano. Měla rozlišení 6 megapixelů, což bylo obrovský moc, protože v té době ty kamery byly 3 v Evropě. A snímala nebarevně, ale v odstínech šedý. My jsme přesto dokázali, a to už bych se dostal do skladby barevného obrazu, vlastně z této kamery dostávat barevné obrázky, protože jsme snímali pod těmi základní filtry základních barev RGB, ale to zachází jinak. Další věc, kterou jsme museli řešit, bylo, jak zacházet během digitalizace s těmi vzácnými rukopisy. Protože oni jsou křehké, máte za sebou v každé větší instituci oddělení, kde jsou konzervátoři a ochranáři fondů, a ty vás tak lehce k tomu nepustí. Jsme museli eliminovat dvě nebezpečí. Takové brutálnější zacházení s tím, když to potřebujete otevřít a nasnímat jednotlivá fólia, a eliminovat působení nebo přílišné působení tepla ze světel. Věnovali jsme poměrně hodně času vývoji různých, my jsme tomu říkáme kolébky, tady vidíte třeba jeden záběr jednoho digitalizačního zařízení, je to bezdotykový skener, a věnujte spíš pozornost to, na čem ten rukopis leží, že to je poměrně složité. A je to složité proto, abychom nepolámali vazbu, když vlastně s tím rukopisem zacházíme, otáčíme ho. Čili v podstatě to důležité je, jak vyhovět tomu hřbetu, aby se ten rukopis nezlámal. Druhá věc, kterou jsme museli řešit, jak šetrně tu stranu nebo to folio toho rukopisu
natáhnout, aby se dalo rozumně snímat, protože ono to je pokroucené, je to pergamen. Ten vynález není náš, pouze byl zdokonalen firmou, s kterou spolupracujeme. Vlastně to snímání, vždycky to jedno fólium se jakoby začne listovat a fixuje se vakuově na takovém, vidíte to tam, na takovém zařízení, prostě tam tudy prochází vzduch a fixuje to fólio. Ukázalo se, že to je nejjednodušší. Musí se tam měřit tlak, nesmí se to dělat, fixovat tak, kde jsou iluminace, abychom třeba při přílišném tlaku nevysáli ty pigmenty. Velkou pozornost jsme věnovali i tomu, jak uchovat informace o barvách. Víte, že když tutéž fotografii digitální si promítnete na dvou různých monitorech a pak si to vytisknete, že máte rozličná podání. My jsme, protože jde o rukopisy a chtěli jsme skutečně se nevracet již té digitalizaci a chtěli jsme dokumentovat ten stav těch barev takový, jaký byl v té době, věnovali značnou pozornost tomu, jak zaznamenat a reprodukovat ty barvy potom. První bylo, že existují takzvané kalibrační tabulky, kde jsou nějaká škála typických barev. Víte, že každou barvu lze fyzikálně popsat, je to prostě nějaký odraz nebo nějaká absorpce světla. Tohle je třeba jeden standard, který se nazývá Gretek Macbeth, a my jsme třeba děláme to, že snímáme tuto tabulku s jedním foliem rukopisu. Ten standard prostě je pořád stejný. V průběhu času nám to nestačilo, protože tady ty barvy jsou barvy z reálného světa. Při konstrukci té tabulky nebo při konstrukci jiných tabulek komerčních se vychází z barev typických, třeba pro snímání určitých objektů, dejme tomu lidských tváří a tak dále a tak dále. Takže se vyvinuly speciální tabulky, kde byly konkrétní, kde byly specifické barvy, které se vyskytují v rukopise, abychom je nejen snímali, tak my jsme měli i fyzikálně popsány, teda jaké vlnění je vlastně v tabulce, jaká barva odpovídá jakému vlnění. A navíc, abychom je měli i hned ke konzultaci, tak jsme tehdy vytiskli na permanentní papír těmi nejstabilnějšími barvami, které jsme byli schopni sehnat. To nebylo všechno. Víte možná, že existuje kolem barev spousta standardů a spousta věcí. Jeden takový standard se jmenuje ICC. To ICC je vlastně zkrátka International Color Consortium, mezinárodní konsorcium, které se týká barev. A ta podstata toho ICC vychází z toho, že vlastně každé zařízení, skener nebo monitor, má určitý profil daný nějakými popsanými vlastnostmi a že tyto profily spolu dokáží mluvit. Čili jestliže já k tomu obrázku, který jsem naskenoval, uložím jeho profil na jiném zařízení, profil třeba toho skeneru, na jiném zařízení, třeba monitoru, který je schopen pracovat ICC profily, vlastně ten profil toho skeneru se přeloží, mezi sebou se to konvertuje a ten monitor by měl ukázat ty barvy správně tak, jak byly. Samozřejmě to všechno nestačí, protože nakonec, když chcete dobře tisknout, tak stejně si musíte udělat nátisky a porovnat si to. Takže za třetí, my jsme ještě ty barvy ošetřili v tom metadatovém formátu, takže my máme data o barvách, o snímání, stanovení spousty hodnot vlastně z těch skenerů uložených ještě mimo ty obrazy vlastně v tom popisném formátu těch metadat podle určitých standardů. Tady vidíte třeba, jak jsme se snažili omezit průnik tepla. Ono se říká skenovat při chladném světle, ale světlo je vždycky energie a snažili jsme se i tu energii vlastně studeného světla omezit. Dělali jsme to a děláme to pomocí folií, které vlastně omezují průnik tepla,
nestačilo to, vy to možná nevidíte, v zadní stěně jsou větráky, které to teplo odvádí. Není to jednoduché digitalizovat rukopisy, protože pracujete vlastně s kulturním dědictvím, s kulturními památkami a za zády máte vlastně pracovníky z oblasti konzervace, kteří stejně, takový je u nás nepsaný zákon, musí všechno předtím vidět a dohlíží na to, co se s tím dělá. Tohle je takový žánrový snímek z digitalizace mikrofilmu. Teď trošku konkrétněji, než přejdu k tomu manuskriptu. První věc je, že jsme se museli rozhodnout, v jakých datových formátech budeme obrázky ukládat. My jsme měli takový vývoj od roku 92, že jsme měli nejprve vlastní formát, pak jsme měli něco mezi a potom jsme zakotvili u formátu JPEG, který všichni znáte vlastně z digitálních fotoaparátů. A trošičku jsme byli nesví, nakolik tento JPEG v roce 90, dejme tomu 5, nakolik tady bude za 15 let. A řekli jsme si, to určitě nebude tak stabilní, to bylo období, kdy existovala spousta různých obrazových formátů, existují i dodnes, ale nevědělo se, kudy ten vývoj půjde. My jsme si řekli, že tehdy vlastně to byla doba kolem roku 95, kdy se začalo ukazovat, že pravděpodobně internet bude určité médium nebo komunikační kanál, což ještě nebylo tak jasné jako dnes, kterým půjde řada prezentací v elektronické podobě. Takže my jsme vsadili na ten JPEG a řekli jsme si, dobře, to možná nebude stabilní formát, musíme k tomu přidat něco stabilnějšího, to znamená ta metadata. To jako určitou bránu, vždy čitelnou bránu, abychom věděli, co jsme nasnímali, kde to máme. Čas ukázal, že vlastně ten vývoj v oblasti metadat byl daleko rychlejší než nestabilita nebo stabilita hojně používaných formátů, jako třeba JPEG. V současné době my archivujeme teda v JPEGu s velmi, velmi malou kompresí a rukopisy. A zpřístupňujeme ve formátu především v JPEGu, nebo obecně se dá říct ve formátech, které jsou doporučeny pro web, čili můžete si tam přidat ještě PNG, případně GIF, ale spíš pro černobílé obrazy. Plus máme ještě vlastně v té digitální knihovně i strukturovaný full text podle určitých principů, o kterých budu mluvit později. Zajímavější z historického pohledu byl vývoj těch formátů metadat. Nevím, nakolik víte, co to je SGML, ale určitě víte, co to je XML. SGML je vlastně taková platforma, která jako ISO standard byla kodifikována v roce 1986. A princip SGML je, že všechno lze popsat v textových souborech a že ty popisy lze definovat vlastními prostředky pomocí textových souborů. Určitým způsobem strukturovaný. A textové soubory, jak víte, je asi to nepokud jsou jednoduché, to znamená, není tam žádná diakritika v těch definičních souborech, tak je to pomalu to nejstabilnější, co v tom digitálním světě existuje. Když my jsme začínali rutinní digitalizaci, tak jsme nevěděli, co dělat. My jsme akorát nechtěli dělat produkty jeden takový. Chtěli jsme si zachovat nezávislost vlastně prezentace dat na tom, jak ta data budou uložena, protože v tom jsme spatřovali určitou perspektivu do budoucnosti. Dnes už to je jasné, tehdy to tak jasné nebylo. Neměli jsme navíc žádnou, neexistoval navíc žádný konkrétní formát, který bychom mohli převzít. Existovala pouze doporučení nebo studie, že pravděpodobně dobrou platformou pro to, jak popsat a propojit mezi sebou obrazy, popisy a technická data a tak dále, by mohla být ta platforma SGML. Problém byl v tom, že SGML, pokud jste se ho někde dotkli, je velmi složité a vlastně všechno bychom museli dělat sami, nejen definovat ten formát, což by tak nevadilo. Ale pokud jde o prezentaci, nebyl žádný
žádný prohlížeč nebyl, který by uměl pracovat se SGML, a nebyl žádný editor, který by uměl pracovat se SGML, a to se nám moc nechtělo. V té době se začíná určitým způsobem ale také stabilizovat svět internetových prohlížečů. Tehdy vlastně těm prohlížečům královal Netscape Navigator, jestli pamatujete nebo nepamatujete. A tím základním jazykem vlastně dodnes ve světě internetu je HTML, to znamená hypertextový jazyk. A nám se tam líbilo, že tam lze mezi sebou vázat texty a odkazovat ty obrázky. Jenže problém byl v tom, že vlastně ten jazyk HTML, on umí akorát říct, tento kus textu zobraz takovým způsobem, nebo odsud odkaž tento obrázek. On neumí zabezpečit vlastně obsahový popis těch částí, těch dat nebo těch textů. Umí říct, jak, co s tím udělat, či přidělit tomu určité chování, neumí říct, co to je. A my jsme se k tomu potřebovali nějakým způsobem dostat, takže nakonec to dopadlo tak, že v roce 96 vzniklo vlastně redefinice nebo doplnění HTML, čili dnešními slovy vlastně jsme napsali jiné DTD, rozšířené HTML, které umožňovalo popisovat i obsah. Bylo to asi tak, jakože paralelně říkáte, je to toto a zobraz to tímto způsobem. Nebylo to ještě na základě stylů a věcí, jak to znáte, protože my jsme chtěli pro tu svou prezentaci využívat prohlížečů, které vyvíjí někdo jiný. My jsme to nechtěli vyvíjet. Takže jsme se museli vejít do úzu toho prohlížeče a současně vnitřně si tam dodávat informace, které potřebujeme. A tak vzniklo vlastně, ono to bylo trochu složitější, vlastně výstavba té platformy, vznikla vlastní aplikace SGML pro rukopisy, ale ona byla obecná, takže ty specifikace pro rukopisy, ale i pro periodika a moderní monografie. A to byl vlastně první de facto něco jako národní standard pro uložení i prezentaci digitalizovaných dokumentů, rukopisů, periodik a moderních monografií. V roce 2002, pokud si vzpomínáte, byl to rok, kdy jsme připravovali vlastně spuštění těch digitálních knihoven, jsme ten formát přepsali. Nesnad ani proto, že by ta SGML aplikace nedovolovala vyjádřit to, co potřebuje. Ona byla dostatečně flexibilní a umožňovala to. Ale mezi tím se objevily obsahové standardy. To znamená, objevil se třeba nový formát pro elektronický popis rukopisu v rámci jednoho evropského projektu, který v roce 2000 definoval tzv. Schéma nebo DTD Master. Pro velmi podrobný popis, elektronický popis rukopisu, my jsme vlastně v tom konzorciu, které to vyvíjelo, byli. My jsme si řekli, tak když už se to vyvinulo, nechceme to nechat zahynout, což bylo obvyklý scénář evropských projektů, že se něco vyvinulo, pak nebyly peníze na projekt a vlastně ten prototyp nebo něco, co vzniklo, vlastně dál neexistovalo. A podpořili jsme ten master tím, to nové schéma evropské, že jsme k tomu přidali, to byl jenom popis. Kdy byl to popis daleko podrobnější a složitější než popis třeba ve formátu Mark, Unimark, Mark 21, jakkoliv. Ale my jsme tam potřebovali namapovat struktury těch dokumentů, abychom těmi rukopisy přinejmenším mohli listovat, odkazovat na jednotlivá folia nebo stránky. A potřebovali jsme tam dodat i technická metadata zase podle nějakých obsahových standardů, které tam máte napsány. Čili vznikl Master X, že jsme k tomu Master Plus, Ten Master Plus vydržel až do roku 2009 a vlastně byl vnitřním formátem manuskriptoria, které paralelně s novým manuskriptoriem běží dodnes. My jsme měli to štěstí, to už souvisí vlastně se samotným manuskriptoriem,
že jsme v roce 2007 získali evropský projekt, který jsme sami koordinovali. Chtěli jsme totiž do manuskriptoria, a já vám pak ukážu, integrovat data dalších institucí a ukážu vám, jakým způsobem. A abychom to dokázali, museli jsme se s těmi institucemi, nejen českými, ale vlastně v celé Evropě, nějakým způsobem dohodnout, co uděláme s těmi jejich popisnými daty, co uděláme s nějakým jakoby bibliografickým katalogizačním popisem rukopisů, co uděláme s těmi strukturami, protože my jsme nechtěli se stát portálem, jako je třeba jednotná informační brána, nebo Evropská knihovnatel, nebo jaký bude i Evropeána, že uvidíte, co je někde k dispozici digitálně a pokud se, si to chcete prohlížet, tak si tam prostě musíte odskočit a v té konkrétní digitální knihovně si to prohlížet. My jsme chtěli tohle všechno nasát do manuskriptoria, to znamená nejen konvertovat nebo transformovat ty popisy, ale současně přemapovat i ty struktury, aby uživatel, který pracuje v manuskriptoriu, se nemusel vůbec starat o to, že paralelně využíváme dat knihovny v Madridu, v Reykjavíku nebo kdekoliv jinde. Čili chtěli jsme v tom manuskriptoriu zajistit něco, čemu se česky někdy říká bezešvý přístup, seamless access. Spolupracovat v reálném čase s dalšími digitálními knihovnami. A k tomu, abychom toho byli schopni, jsme se potřebovali vypořádat s jejich různými přístupy a vlastně prezentaci těch rukopisů a starých tisků. A když se to analyzuje trošičku takovým způsobem uživatelským, tak vlastně jsou dvě velké komunity, pokud jde o popis, práci nebo využití rukopisu a digitalizovaných rukopisů. Jedna komunita jsou vlastně knihovny, které ty fondy vlastní. A ty knihovny obvykle popisují všechno v nějakém formátu mark. Nějakém, protože těch klonů, těch marků je spoustu. Pak existuje další komunita, což je vědecká komunita, to znamená ti, kteří to využívají a ti, kteří to popisují složitějším způsobem, přepisují, dělají digitální edice. A ty nevyužívají formátu mark, protože to je strašně jenom stručná identifikace. Ty využívají další podplatformy vlastně toho SGML, které se jmenuje TEI, T-E-I. TEI je zkratka vlastně podjazyka SGML, která znamená Text Encoding Initiative, či iniciativa kódování textu. A to TEI si musíte představit, že to je možnost vlastně přepsat celý rukopis, včetně identifikace značkovacím jazyce. A vlastně i ten master formát, o kterém jsem předtím mluvil, byl napsán na jedné platformě TEI. My jsme museli tyhle dvě komunity mezi sebou s kamarádi. My jsme řekli nám, nejprve nám nezáleží na tom, v čem máte data, my od vás nic nechceme, my si to prostě přemapujeme do svého prostředí, a nebo dokonce s tím nebudeme ani nic dál dělat. My si to uložíme v určitých kontejnerech, pokud jste slyšeli o formátu MEC. Prostě pokud to máte v marku, tak to tam bude mít v marku. Pokud to máte v nějakém TEI, bude to mít TEI. A je náš problém, nakolik z tohohle dokážeme vytáhnout data, jak pro zobrazení, tak pro indexaci. Potom to mělo určitý další vývoj, a protože jsme měli v projektu lidi, kteří vlastně byli velmi blízko konzorciu TEI, tak jsme se dohodli, že vytvoříme nové schéma, nové DTD, novou definici na nové platformě toho TEI. A vznikl v roce 2009 nový formát, nové DTD pro popis rukopisu. A to je to vlastně to za třetí. Takže my jsme už vlastně v roce 2002 a v roce 2009
dvakrát migrovali komplexní digitální dokumenty, což není snadná věc, protože ono to neznamená přejít od někud třeba do XML, no to znamená aplikovat jiné popisné standardy a tam to vždycky nemusí sedět. Ten nový formát, my tomu někdy říkáme Enrich DTD, protože se projektoval Enrich nebo DRIP5 schéma pro popis rukopisu, dokáže absorbovat i v tom úzké části bibliografického záznamu i granularitu marku. Takže my jsme tím vyřešili toto a vlastně jsme spustili nové manuskriptorium, které vám teď za chvilku budu moci ukázat. Co je to manuskriptorium? Je to taková společná digitální knihovna, souborný nebo sdílený katalog všech, kteří se toho chtějí zúčastnit. Tam si přečtete, jak to nazýváme. Uvedli jsme ho do provozu v roce 2003 a v současné době tam máme data především digitalizované rukopisy, ale máme třeba víc i popisů z asi 50 českých institucí. Jsou to nejen knihovny, ale jsou to i muzea, archivy, jsou tam i církevní instituce, zámecké knihovny, soukromé sbírky, různé fakultní knihovny, prostě různé typy institucí. A podařilo se nám připojit dalších asi 50 zahraničních institucí. Takže tím vznikla velmi komplexní digitální knihovna. A máte přesně, kolik tam je těch dát, kolik tam je záznamů, kolik tam je digitalizovaných stran, kolik tam je plných textů. Digitální knihovna, která využívá v reálném čase řadu vlastně úložišť jiných digitálních knihoven, které třeba mají své vlastní prezentace. Já přeskočím třeba ty věci. My jsme udělali hodně pro propagaci, kdy digitalizace rukopisu nebo digitalizace vůbec, jak pro UNESCO, tak pro Open Society Fund. Škodili jsme v mnoha zemích světa a tak dál a tak dál. Ale to, na co se soustředíme, o čem je dnes manuskriptorium, je vlastně vytvoření toho bezešvého přístupu k distribuovaným informacím o rukopisech a starých tiscích v Evropě. A my víme, že kde kdo digitalizuje a ne všichni jsou schopni to prezentovat. Takže manuskriptorium jakoby znova používá data, která někdo využívá ve svých digitálních knihovnách. Samozřejmě s nimi musíme mít smlouvu, samozřejmě si je musíme transformovat a přemapovat, ale současně umožňuje i těm, kteří digitalizovají a nemají vlastní prezentaci dat, vlastně, že k nám vstoupí na palubu a mohou mít tu prezentaci dát u nás. Podstata toho bezešvého přístupu se dá znázornit takhle. Ta digitální knihovna má nějakou databázi. Ta databázy jsou metadata. Databázy manuskriptoria metadata obsahují informace o tom, co to je, čili nějaký popis. Podle instituce, někdy stručný, někdy velice podrobný popis rukopisu, včetně analytického popisu, a obsahuje i strukturu toho rukopisu a odkazy vlastně na ty obrazové soubory v nějakých vzdálených databankách nebo vzdálených digitálních knihovnách. Jak se k těmto datům dostat? Samozřejmě absolutně optimální je, aby ta partnerská digitální knihovna dokázala s manuskriptoriem přímo komunikovat prostřednictvím protokolu OAI. OAI je Open Archive Initiative. Možná víte, pokud nevíte, ten, kdo ty data sbírá, tak musí mít zařízení, nějaký harvester, který je schopen je sbírat, a ten, kdo data vystavuje, nebo ta metadata, vlastně na platformě XML je musí nějakým způsobem z té digitální knihovny vystavit, aby ten harvester si z toho klienta vzal na metadata. Je to protokol, který dnes využívají všechny velké portály ale většinou sklízejí metadata
která říkají, co to je, a pro zbytek informací odkazují jinam. My sklízíme metadata i o té struktuře. V praxi to znamená, že každý, i když deklaruje, že to dělá stejně, nebo že to dělá ve formátu X nebo Y, to dělá jiné. Čili každý partner a každý budoucí partner se musí otestovat, musí se napsat speciální transformace pro něho. A tím nejsložitějším není transformovat nebo konvertovat nějaký popisný záznam, tím nejsložitějším je přemapovat tu strukturu, aby se ten rukopis dokázal u nás chovat absolutně stejně jako rukopis z jiné knihovny, jako rukopis od nás. Aby to prostě ten uživatel nepoznal. Čili úplně jednoduše, někde je v tom popisu odkaz na nějaký vzdálený, server, třeba tady v Rumunsku. O tomhle jsem vám mluvil, když jsme měli zhasnuto, takže my jsme museli spojit skutečně ty knihovnické přístupy s těmi přístupy vědeckých komunit a ono se to lehce říká, ale to byla ta největší řežba, protože nikdo nechtěl ustoupit. A ta TI komunita na nás nakonec začala tlačit, když jsme se dohodli vlastně na tom formátu, který z manuskriptu najdete, a to je prostě obrovský balík možných elementů a metada, aby se ten formát stal vnitřním formátem manuskriptoria, čili my nad plán jsme museli postavit jiné manuskriptorium, které dokáže pracovat s daty a s metadaty v tomto novém formátu, to dovolení, dokáže je prezentovat, dokáže je indexovat a tak dále. To už jsem vám zhruba řekl. Důležité je, že my jsme závislí nejen teda na našich serverech, kde jsou obrázky z naší instituce, případně z několika dalších českých institucí, které si to ukládají u nás, ale musíme spolupracovat s řadou dalších serverů, čili nám jde o to, aby ty konkrétní adresy byly permanentní, čili my s každým partnerem uzavíráme smlouvu. Ta smlouva, a ono to je velmi citlivé v oblasti rukopisů, přestože staré rukopisy jsou volná díla, tak každá instituce, která má něco cenného, ne tak ráda to pouští ke zveřejnění. My s každou institucí máme smlouvu vlastně licenční, která nám dává právo s těmi jejich daty manipulovat pro účely manuskriptoria. Čili nám jde o to, aby ty odkazy do těch jejich úložišť byly stabilní. Samozřejmě se občas může stát, že někde se něco na cestě položí a že některá data někde z druhého konce Evropy momentálně nebudou přístupná. To je prostě s tím souvisí. Možná se podíváme teďka do manuskriptoria, abych jenom nemluvil. I když teď půjdete na manuskriptorium.eu, tak tam budete mít staré manuskriptorium. Vidíte, že je založeno na tom formátu, kterému v té hantýrce naší říkáme Master Plus, a nové manuskriptorium, které je ještě jaksi beta. Nicméně nové manuskriptorium skutečně obsahuje data asi těch 100 institucí. Čili můžete libovolně pracovat, tady toho je samozřejmě víc. Manuskriptorium je takové komplexní prostředí. Čili existuje tady něco jako digitální knihovna, vy se můžete do té digitální knihovny zaregistrovat. Výhoda té registrace je v tom, že si tam můžete začít vytvářet své vlastní prostředí. Třeba když půjdu po své registraci, tak vidíte, že já tady mám nalevo nějaké sbírky. Čili já jakékoliv výsledky vyhledávání si mohu uložit jako svou sbírku. Čili jako nějakou část, živoucí část mé vlastní digitální knihovny. My rozlišujeme mezi
takzvanými statickými sbírkami a dynamickými sbírkami. Dynamická sbírka je nějaký výsledek vyhledávání, vy si něco vyhledáte, buď to normálně, nebo je sofistikované vyhledávání. Já se podíváme, co máme z nějakého místa, já se napíšu Madrid. Dostanete nějakou množinu dokumentů a třeba vlastně ta množina těch dokumentů z toho vyhledávání je nějaká dílčí knihovna a vy s ní chcete dál pracovat. Takže si ji tady můžete uschovat jako sbírku. Vy si ji uschováte jako dynamickou sbírku, to znamená, vy si uschováte pod tím ten dotaz. On může být daleko složitější, tady na další obrazovce existuje možnosti velmi sofistikovaného vyhledávání. Ona se vám někde tady objeví. Výhoda té dynamické sbírky je ta, že kdokoliv vám přidá, kdokoliv odkudkoliv z těch 100 partnerů tam přidá dokumenty, které vyhovují tomu dotazu, tak oni se vám do té sbírky budou vlastně dynamicky doplňovat, protože budou vyhovovat tomu dotazu. Samozřejmě tady je spousta problémů. To jsou historické dokumenty, jsou v mnoha jazycích, ty vlastní dokumenty, ty jazyky jsou v různých stupních vývoje, či je to jakoby víc jazyků, a popisy jsou v různých jazycích. Čili to vyhledávání nebude vždycky přesné a vy třeba budete mít snahu si vytvořit nějakou sbírku, že řeknete, to sem nepatří, patří sem jenom sem, sem tohle, tohle a tohle. A to je statická sbírka. Vy si tam dáte ty konkrétní dokumenty, které vám vyhovují. Další možnost je, že budete chtít třeba nejen, teda si říct, já chci mít ve své knihovně tyto a tyto rukopisy, a teď nezáleží, odkud jsou, to může být mix rukopisů z celé Evropy. Ale vy třeba pro určitý účel budete chtít, budete třeba studovat iluminace nebo nějaké věci, nějaké kusy textu, a vy budete chtít k sobě dostat jednu stránku od tamtud, jednu stránku od tamtud, jednu odinat. I to je v manuskriptoriu dnes možné, protože je možné tam vytvářet něco jako virtuální dokumenty. K tomu tam jsou nástroje. A ty virtuální dokumenty se vyrábí nástrojem, který se jmenuje mTool Online. mTool Online vznikl původně, to už je druhá verze mToolu. Pokud byste se podívali dovnitř vlastně do těch XML a těch dokumentů, tak zjistíte, že to je velmi složité a že zejména ta struktura, teda ukázat na stovky a tisíce digitalizovaných stran, že tam můžete udělat chybu. Tak my už máme druhou generaci software, která vlastně vám umožňuje ličtějším způsobem vyplňování formulářů ty XML dokumenty nebo ty AI dokumenty vytvářet. A ta poslední verze je online. V těch možnostech je, když máte nový dokument, vytvořit i virtuální dokument, který si můžete popisovat zase podle toho standardu Enriched DTD nebo té platformy 5 DEI a zařadit si ho potom třeba do své sbírky. Dělá se to poměrně jednoduše tím, že vy si vybíráte vlastně v tom, co já se třeba vrátím té své knihovně nebo kam, v tom manuskriptoria to, co potřebujete. No, tady jsem měl nějaké předefinované sbírky, protože jsem byl v Arábii, tak to jsou Korány, všechno máme i prostě i tyhle věci v manuskriptoriu. No a třeba studujete a ta okna jdou roztáhnout, jde s tím různě uspořádat, pracovat, a tak dále. Když si třeba řeknete, dobře, tato stránka, nebo kde je tahle iluminace, nebo tohle, to mě zajímá.
tak si to prostě tady jednoduše označíte. Pak můžete být úplně v nějakém jiném dokumentu, třeba můžeme se podívat na ten Madrid. Vidíte, tady je něco, kde se vyskytuje Madrid, ale nic, podíváme se. Tady jsou španělské inkunábole, jsou jenom černobílé, ale v reálném čase jsme teď sáhli na server v Madridu, v Národní knihovně. Řeknete si, tohle mě taky zajímá. A takhle... Je to teda někdo všechno. Teďko... Teď se tady podívám a vidíte, že mě naběhly vlastně ty vybrané obrázky už do nějaké struktury. Jeden z toho arabského rukopisu, druhý z toho španělského rukopisu. A takhle já si mohu vytvářet a popisovat ty jednotlivé obrázky nebo ty obrazy těch stran, jak potřebuju a vytvářet vlastně virtuální dokument. Třeba z nějakého důvodu, studia, prezentace nebo jakkoliv. Dokonce vidíte, že tam je vždycky URL nebo internetová adresa toho obrazu, tak tomu můžete přidat i libovolný obraz z internetu. Čili můžete si takhle vytvořit svůj komplexní digitální dokument, který třeba shrne určitá témata, která se objevovala v iluminacích. A krása je v tom, že třeba i tady jeden obrázek, já jsem se viděl buď to z Prahy nebo z Bratislavy, v reálném čase, druhý je z Madridu, třetí může být od nějakého jiného partnera v jiné části světa. Čili to je další vlastnost manuskriptoria, my jsme to nazvali personalizace, jak se to nazývá, a rozlišili jsme mezi dvěmi personalizacemi pro uživatele, já jsem vám podle personalizace pro uživatele, vytvořit si svůj prostor, své sbírky, nebo i knihovna, která dodává do manuskriptoria, si může vytáhnout své sbírky jako dílčí knihovnu, vytvářet virtuální dokumenty a další věc, chtěli jsme vyjít vstříc s těmi institucím, které mají něco zdigitalizováno, ono jich je docela dost a nemají absolutně, ta data někde leží, nemají popisy, nemají prezentace, a tímto způsobem se mohou dostat poměrně rychle s námi online. Udělali to třeba Národní knihovna Rumunská, udělala to Vilniuská univerzita. Řada institucí, za 10 let měli digitalizované 20-30 rukopisů. A toto byla možnost, jak je dostat online. Na tomhle je strašně krásné a zajímavé, že tím, jak se vyvíjela historie, jak se ty sbírky rozpadaly, jak se dostávaly různě do světa, že spousta institucí má dokumenty různé provenience. Jak vidíte, my máme arabské rukopisy, perské, indické, jinde zase mají české rukopisy. Prostě ono to spolu souvisí. A manuskriptorium je prostor, kde se to všechno může virtuálně setkat. Samozřejmě je třeba tam mít nějaké kritické množství těch dokumentů a samozřejmě je třeba tomu nějak napomoci, protože je tam řada, ještě bych tohle dokončil, čili pro ty, kteří chtějí dodávat dokumenty do manuskriptoria a nemají svou vlastní digitální knihovnu, protože tam se dohodneme na určitých transformacích, zpřístupnění, otestujeme to, u to si to stahujeme OAI nebo nějakým jiným způsobem. Ti, kteří vytvářejí ta data pomocí toho mTool, mají možnost si ta data ověřit v další aplikaci, která je tady zřazená, jmenuje se mCAN. Něco, čemu my říkáme manuskriptorium kandidátů. Tam už každý musí mít svá přístupová práva. Já vám ukážu starší manuskriptorium kandidátů, kde to bude všechno zřetelnější. Tady každá ta instituce nebo ten subjekt, který vlastně vyrábí ta data přímo pro manuskriptorium, má svá přístupová práva. Já
projdu na přístupová práva Národní knihovny Rumunska, protože oni byli velmi aktivní a ještě nám tady něco z toho zbylo. A tady vidíte, že oni tam mají možnost uploadovat vlastně ten XML soubor. Vy vidíte, že vlastně je nesmírně dlouhý, protože má odkazy na ty obrazy. A potom vlastně tomu partnerovi je přidělen nějaký editor od nás, on se na to může podívat, i ten partner vlastně se může podívat, jak by ten dokument vypadal na formátovaný ve skutečném manuskriptoriu, tohle teda z té starší verze. Může se podívat, jak se mu bude ukazovat ta digitální kopie. Že ta digitální knihovna má jednak databázi a jednak má prohlížeč, tohle starší verze prohlížeče. A když je spokojený, může nám tam dát příznak, že to je hotovo, my se na to podíváme. A je tam vlastně taková možnost editace toho dokumentu, až někdo z nás řekne, ano, je to v pořádku, dostane to technický administrátor a zařadí to do manuskriptoria. I třeba zase tahle data přišla v reálném čase z Bukurešti. Jaké tam máme problémy? Problémy samozřejmě jsou v tom, že ta data jsou jazykově různá. My jsme zkoušeli v tom evropském projektu i překládání těch popisů, těch metadat. Měli jsme tam jako partnera jednu francouzskou firmu, která na to je specializovaná. Nicméně, když se dostanete do nepravidelností historických stádií různých jazyků, tak ty překladače obyčejně přestávají dobře sloužit a pere se vám tam vždycky jazyk popisu, který je nějaký moderní evropský jazyk a jazyk vlastně toho vlastního dokumentu, protože tam jsou citována explicita, incipita, spoustu věcí z těch dokumentů. Dalším problémem je, že tam máme dokumenty, které byly napsány nebo vytištěny nejenom v latince, ale i v jiných abecedách. Máme jako partnery třeba jeden klášter v Rusku, kde popisy jsou v azbuce. Máme ruské nebo staroslovenské rukopisy z Rumunska, kde je to přepsáno jejich způsobem. Máme od nás, kde je to přepsáno naším způsobem. Máme arabské rukopisy, které nebo perské, které jsou přepsány tak, jak se to dělá u nás. Máme tady teď nově perský rukopis z Kazachstánu, který je přepsán zase, jak to dělají oni. A tohle všechno vytváří obrovské problémy, že my tím, jak se nám rozrůstá manuskriptorium, se budeme snažit to na té práce, na spoustu, když se podíváte Advanced, se budeme snažit určitým způsobem předefinovat některé sbírky podle typu dokumentů. Teď vidíte, že vlastně to, co je možné si vybrat, jestli tam je digitální faksimile, jestli tam je full text. A postupně bychom chtěli třeba dát stranu orientálie, staroslovenské rukopisy, řecké, hebrejské, východní rukopisy, protože my už tam hodně těchto věcí máme. Já když jsem hledal něco pro prezentaci vlastně pro ty Araby, pro tu Saudskou Arábii, tak jsem našel arabské dokumenty v mnoha evropských knihovnách. Třeba jenom jeden. V Lundu ze Švédsku, z Bratislavy, od nás. Západočeské muzeum v Plzni, 4 perské rukopisy, velmi staré. Čili ono to je velmi náhodné a to manuskriptorium dává vynikající podmínky, jak tyhle věci sloučit. Máme tam i další nástroje, poněkud už velmi specifické, které vyvinuli naši partneři pro přepis rukopisu nebo těch textů v rukopisech vám nevždycky stačí Unicode. Unicode je na základě všech našich znaků tady, ale třeba skandinávské rukopisy nebo staré slovanské rukopisy. Tam je spousta znaků, nebo byla spousta znaků, které se musí latinkou přepisovat se spoustou diakritiky.
A někteří, nebo indické rukopisy, někteří vlastně ta vědecká komunita trvala na správném popisu nebo přepisu, takže tam museli jsme začít vytvářet, ale ono to je spíš věc spolupráce, aby do toho ti účastníci přispívali určitou databanku neunikódových nebo nestandardních znaků a symbolů. Pokud vás zajímal ten standard, vlastně nejnovější dokumentový formát, jak tady je odkaz, myslím ještě do Oxfordu, kde to je podrobně všechno popsáno. Uvidíte, že je standard pro popis rukopisů, je prostě obrovská bezbřehá platforma, která umožňuje spoustu věcí. Ona umožňuje v těch jednotlivých obrazech měřit, umožňuje v nich lokalizovat jednotlivá místa. Jediný problém je, že někdo tam ta metadata musí vložit a to je velmi složité. Takže když si budete manuskriptorium prohlížet a my jsme teď většinu dat uvolnili k volnému použití, takže máte skutečně k dispozici asi těch 5 milionů obrazů asi z ta institucí. Takže když si to manuskriptorium, teď jsem to pomoci, co jsem chtěl říct. Zpátky teda k tomu formátu. Tady máte DTD, máte dokumentaci pro DTD nebo to schéma v několika jazycích a máte tam podrobný manuál. Hovořil jsem o tom, že ten formát je velmi podobný, že teda lze v těch obrazech i měřit, i ukazovat na jednotlivé věci, ale ta metadata musí někdo uložit a praxe ukazuje, že když digitalizujete rutinně, že na to není čas, že vlastně většina těch záznamů bude mít stručné popisy a rozstránkování nebo rozvedení toho dokumentu na folie. Budou tam ale i záznamy velmi podrobné, které vám dají na několik obrazovat, protože rukopis zase si musíte uvědomit, to není standardně vydaná kniha. To je leckdy náhodně svázaný soubor nějakých textů. A těch jakoby rukopisů dílčích tam může být a bývá tam několik. Rukopis nemá většinou titulní stranu. To musí se nějak učit, co to je. Těch textů, těch variant stejných textů je po celé Evropě a po celém světě spousta. Takže my se snažíme nejen teda ukazovat obrazově, co v těch rukopisech je, ale snažíme se tam, kde síly stačí nebo kde spolupráce stačí, mít i přepsané určité texty. Buď to jsou přepsány prostě normálně, a nebo jsou přepsány zase na základě toho značkovacího jazyka TEI. Čili je to takový bohatý text, kde je uložen vlastně v tom textovém souboru celý poznámkový soubor, odkazy na zdroje a tak dál a tak dál. Máme ještě v manuskriptoriu ještě takové prostředí, které vyvinuli polští partneři, protože těch variant popisů je velká spousta, tak tam máme určitou oblast konverzí mezi různými přístupy vlastně v těch značkovacích jazycích a jsou tam konverze, které tehdy vlastně jsme byli schopni do toho zabudovat. Takže potýkali jsme se s multilingualismem, nevyšlo to zase moc dobře, splnilo to možná účelí projektu, ale ukázalo to na spoustu problémů, které vlastně v tom historickém rozvoji jazyků jsou. Jak dál? Samozřejmě dneska manuskriptorium je to nové, které bylo spuštěno v lednu tohoto roku, které ještě má v té adrese beta. My tu betu chceme letošním roce udělat ličtější, aby byla alfa a aby bylo manuskriptorium už již jenom jedno. Problémy, které máme. Já už jsem na začátku řekl, že vlastně tento rozvoj jde vždycky za nějaké peníze, které jsou mimo běžný rozpočet, jinak by to ani nešlo. My se snažíme mít projekty výzkumu a vývoje, abychom tomu dodávali vlastně nějaké nové vlastnosti v národním měřítku. Snažíme se o evropské projekty, ten úspěšný je
teď právě za námi, to byl dvouletý projekt, kde jsme měli 18 institucí a vlastně jsme připojili několik národních knihoven, několik zajímavých institucí, jako třeba nadaci Arne Magnussona se Ságami z Islandu, nebo knihovnu Královského paláce v Madridu a tak dál. A potřebujeme do toho dostat další financování, snažíme se i o menší projekty, třeba programu Kultura, Culture v Evropě. V současné době nám běží jeden malý projekt o zblížení vlastně národních knihoven Litvy, Polska, Rumunska, České republiky. Tam jde o sbírky příbuzného obsahu, protože třeba ta rumunská národní knihovna se účastní jednou historickou knihovnou v Transylvánii, kde je spousta rukopisů českého původu. Takže to začíná být velmi zajímavé. Máme obdobný projekt, který se rozbíhá, kde nám šlo především o Národní knihovnu Srbska, která je v digitalizaci rukopisů poměrně velmi rozvinutá a máme tam ještě nějaké další dva partnery z oblasti. A snažíme se nějakým způsobem se umístit tak, abychom měli šanci dostávat další i evropské peníze. A jak už asi víte, takovým hitem Evropy je takzvaná Evropeana, čemu se říká Evropská digitální knihovna, ale ona to vlastně digitální knihovna nebude. On to bude portál, protože digitální knihovna je něco, co nejen ukáže, co mám, ale dokáže to ve svém jednotném prostředí i zobrazovat a zpřístupňovat. Když to Evropeana u těch složitějších věcí, jako jsou knihy, bude stejně odkazovat do těch původních digitálních knihoven a do těch prostředí. V současné době testujeme a vlastně už jsme před přidáním dat do Evropeány z manuskriptoria. Kromě té Evropeány vlastně takovým předchůdcem v evropském měřitku je takzvaná Evropská knihovna, ono se to plete, která se jmenuje TEL. Je to vlastně společný portál všech evropských národních knihoven, všech. To znamená všech zemí, které jsou zemí Rady Evropy, takže to je od Azerbajdžánu až po Kyjavu. A i ten společný portál vlastně využívá dat manuskriptoria, takže přes TEL už dneska, už asi 2 roky nebo 3 roky, se uživatel může dostat datum manuskriptoria. Přes Evropeánu věřím v brzké budoucnosti, tam akorát je to rozšířeno o to, že tam bude náhled toho rukopisu. Čili snažíme se ukázat, že jsme nějakým platným agregátorem i v tom mezinárodním měřítku a uplatnit se, protože tu digitální knihovnu chceme dále rozvíjet a to je spousta starostí a musí být za co. Snažíme se tam agregovat data nových partnerů, ono už mít 100 partnerů není jednoduché, vyžaduje to nějakou péči, vlastně ta agregace stojí i dost peněz, protože každý to dělá jinak, byť to dělají takzvaně stejně a než se to domluví a než se to všechno ověří, je to víc času. Adresa manuskriptorie je manuskriptorium.eu nebo .com, jak chcete. Můžete si zkusit práci se starým i s novým, pokud vás to zajímá. V tom novém, v té beta verzi, určitě najdete ještě nějaké chyby. Letos my bychom chtěli vlastně tu beta verzi, jak už jsem říkal, udělat na alfa. A samozřejmě máme další plány, pokud jde o začlenění full textu, máme další plány už do další budoucnosti využít externích bází dat pro vyhledávání, protože v těch starých dokumentech se stejné věci v různých časových obdobích psaly různě. Takže jste měli šanci vyhledat stejnou věc, je to složité. Chceme se snažit o zabudování něčeho, čemu se říká ontologie, to znamená najít jedním vyhledáváním věci příbuzného charakteru. Ale samozřejmě ono se to lehko říká, ale aby tohle bylo možné, zas musíte mít někde lidskou prací vlastně
ten tezaurus nebo to, tu znalostní databázi té ontologie někdo ji musí vytvořit. Takže v našem případě se to bude týkat asi jenom historie nebo části historie. Snad jste získali nějaký přehled, co to manuskriptorium je. Je to tedy dneska vlastně největší evropská digitální knihovna rukopisů. Soustředujeme se na agregaci dat či na spolupráci s ostatními a na to jsme dost hrdí, protože vlastně pod tu stejnou interface taháme data z různých prostředí a samozřejmě vždycky máte možnosti do těch prostředí. Já vím, že to je možná odlehlé téma a taky je na to málo času, protože tam mohly být věci, které já jsem jenom nazval, třeba vám nic neříkají nebo jsou odtažité. Takže děkuji vám za pozornost. Asi budete něco říct.